Ahoj, já jsem Sam Kotále z Komárna a tady to jsem pro vás všechno napsal. Teď vám to tady trošku ukážu, jak to tady u nás vypadá a jak jsme to pro vás všechno připravili. Pojď za mnou. Tady to jsou hrobičky. Pojď, kde jsi? Tady to je můj kolega, řekni ahoj. Ahoj, já jsem Oto. To je Oto. Tady sedí Kamil Pulec, tady to je režisér, Jakub Maseček je poslední punkový režisér v Čechách. Pojďme, tady mám moje herecké kolegyně. Řekni ahoj. Ahoj. Pojď. Já nejsem debil. Toto je Eva Jiříkovská, která vytvořila tam tu scénu. Jdem dál. Tam, to jsi ty. Jdeme. Řekni ahoj. Ahoj. A tady jsou naši kolegové. Martine, zamávej nám do kamery. To je Monča. Ahoj, Sámko. Dárinka Gunárová, to je moje láska. Já, mladý pionýr, slibuju před svými druhy, že budu žít, učit se a pracovat podle zákonů pionýrské organizace